Tak, poslední snímek a závěr mého dlouhého monologu. Ten poslední snímek, já ho nebudu tady nějak extra rozvádět. Vlevo vidíme vlastně koncept toho, co se děje na té učící skupině, jenom vlastně pro takovou revizi, protože to je to, co našim zborovnám hodně pomáhá. V té učící skupině řádově od 5 do 10 členů, podle toho, jaká ta skupina vlastně je, a združují se tam vlastně podle toho svého společného zájmu. Vždycky se tam vlastně představí ten program, mají nějakou startovní evokační aktivitu, reflektují, co se nám povedlo od minula, co jsme vlastně zkoušeli zavádět ve své výuce, mají nějaké nové společné učení nebo prozkoumávají ty důkazy o učení, které vlastně přináší od těch dětí. A pak vlastně na základě toho nového učení, těch nových poznatků si říkají, co zkusíme do příště udělat jinak. Takže si tam naplánují nějaký další vlastně krok pro ten svůj posun a řeknou si vlastně, co budou dělat a za ten měsíc se zase setkávají, znovu vyhodnocují tu změnu a tak dále. Tomu přemýšlení nám hodně může pomáhat badatelský cyklus profesního učení. Hodně o něm takhle vlastně mluví Helen Timperley a John Hattie, což bohužel u nás v češtině asi, Pavlínko, ještě není, viď? Nebo já o tom nevím. A vlastně popisují ten cyklus, kdy bychom měli zkoumat vzdělávací potřeby jak těch žáků, tak vlastně vzdělávací potřeby naše, protože vlastně, když jsme přešli třeba do toho online, tak jsme zjistili, že děti potřebují nějaký aktivity takový nebo onaký. A my jako učitelé to neumíme, takže se to musíme naučit, pak ty změny převášíme na ty děti. A tak dále, a tak dále. Takže to jsou takový dva velký nástroje, které jsou poměrně jednoduchý, když se to takhle napíše, ale poměrně složité v momentě, kdy se uvědomíme, že bychom to měli nasazovat do té naší praxe. A o těchto věcech vlastně se bavíme v té koncepční skupině, ty lídři o tom takto přemýšlí a vlastně vedou ty učitele k tomu přemýšlení, aby vlastně si sami říkali, proč se mi ta aktivita podařila, proč se mi nepodařila, co můžu udělat jinak. No a já tohle zakončím svým oblíbeným fyzikálním tričkem, než se pustíme do diskuze. Čemu přesně nerozumíš? Taková ta otázka, která může být vlastně arrogantní z pohledu učitele, jako čemu zase nerozumíš, nebo jako prostě přepinknutí toho problému na toho dítě, ale může to taky sloužit tomu, čemu vlastně ten žák nerozumí a tomu našemu přemýšlení, co já jako učitel můžu dělat jinak, nebo jaké situace musím vytvořit, aby jsem posunul to učení toho žáka.